OK, už jsme ve hře. Jesus Christ. OK, lidi, tak... Aha. OK. Ukážu, jak to je. Hey y'all, we're gonna be a little bit more serious today. If you were hurt in the Underground's attack... Počítač fakt neví, help. There's a list of resources on my blog. Je to jsem fakt já. Switching topics, I'm pulling together an expose on the Underground, and I need your help. If you have any information you can share, it can help us shine a light on a group that needs to be taken down. Until next time, stay safe, and remember your mental health is just as important as your physical health. A možná natočím i jak na YouTube se stříhají video. A fakt za těch 10 uživatelů bude video, ale vymyslíte tak, myslím. To bude video a neřeknu kdy, prostě až dáte 10 lidí. A když prostě nebudu aktuální, tak vy dáte 10 a nebudete to přehlašovat, necháte tam těch 10, tak nebude více jak 10. Tak prostě video nevím. Tohle live bude, jo, nebudu vás vejtit, prostě. I když dáte prostě klidně 50 a já nebudu aktivní, tak bude Wobbly live video prostě. Máte to u mě garantovaný za těch 10 Wobbly, jenomže kdyby si někdo koukal v tu dobu, kdyby to ještě nebylo a dali by to víc lidí, že by mohlo vzniknout 50. A prostě když dáte, kolik odběratelů tady prostě bude, já až budu aktivní, tak video z Wobbly live. A já vám řeknu, protože teďka moc videa točím, nemůžeme takové věci. Tady, no, mě doma, musím tady nahodit klavíru, jo, gitaru, takže jsem tak pátekaně. Budu prostě vycházet později, nebudu zase hned. Jo, bude to takhle zvlášť. Ježiš, asi tohle bude, to bylo jako jenom takový oznámení. A jinak vám ukážu, co tak chodí a ediduji. Shop's all boarded up. Sad to see it like this. Should find a low profile way in. Prosím, dávajte ty. Tak já... Prostě už to asi bude konec tohle. Kdybyste mi to dovolili, tak to je konec. Čau.